Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je neděle. Dneska je pátek. Dneska je pátek a já mám dneska volno, takže my vyrážíme. Přivřeš si tam ruku, neblbni. Joni, kam jedeme? Vodníkovi. K vodníkovi? Tam a zavři okno. Vodníkovi. A jak se jmenuje? Vodník Sláma. Vodník Sláma, no. Jedeme se podívat tam, jak tam někde Haj ve Slezsku, že? Tam to okolí, že? Se mi zdá. No, u Opavy kousek, jedeme k vodníkovi Slámovi. Takže dneska je krásně teplo, kolik je 22 stupňů. Tak, my už jsme tady, ale museli jsme přehodit. Foťák. Nějak nám nefunguje foťák. Tak jsme to museli dát na mobil. Takže fičíme, tady to je. No, krásně to tady vypadá, že? Mlín u vodníka Slámy. A kde máš vodníka? Vodník je tady, dívej. Je tady? Je tady, vidíš? Sedí a čumí do vody. No. Jdem se na něho podívat. Je tam voda, to víš, že tady je voda. Musíš opaluj mi řiť. Je tady voda, dívej. A má tu fajfku. Ahoj, Jondo. To je ta fajfka. Ahoj. Vidíš, to je ta fajfka, no. Pozor, vy. A je tam voda. Je tam. No, protože to je mlín. Kde já žádný nevidím? No toto je mlín. To je mlín, no. Co kde? Tady toto velké. Toto velké je mlín. Co já nevidím? To je takový jiný mlín, než když vidíme no. Takové. Kde? Kdo? To kde? Tak, my jsme tady, ochutnáváme jich plzničku. Já mám kovču čepovanou a Jonda má juice a připta se, co to je za brčko. To je bio brčko, víš? To máš takové speciální, víš? To je dobře, protože jsou všude plasty. Tak co, mamko, si dáš vývar? No, my si dáme s Jonaškem vývar a druhé nevím ještě. Něco na půl si dáme, že? Něco na půl, krásné to tu je. Já si dám asi tu krkovici s těma liškama, nokama možná. Já jsem se ještě nepodívala ani. Ano, ten burger možná uvažuju. Teď jsem se na něho dívala, no. Tak, my už tady máme hambáče. Joni, řekni, co jsme teďka hráli. Co jsme teďka hráli? Kulečník. Kulečník jsme hráli, že? A trefil jsi to, že, do té díry? No. Tak nás dneska zlobí technika. Jo, teď jsem to chtěla říct. Přehrál se na mobil. Předtím pojď jako zase mobil, takže jsme to natačeli a už teď už to máme rozjezdané, no. Protože se nám to prostě nenáhodí. A za chvilku to zase bez tak vypne. Ale my jsme to natočili. Jo, na tvoje hodinky, jo, na tvoje hodinky, no. No. Takže máme ambače už. Ambače, za chvilku to zase vypne. No. Takže se najíme a pak se tu půjdeme podívat. Určitě, po areálu. Je teplo jak hrom, že? Bez větří. Úplně hit, no. No, paráda. Musí se na sluníčko, protože jsme měli strach, aby nám no, a jsme zhumření jak hrom. Zde stojíte. Zde stojíme? Tady? Počkej, my zde stojíme. Asi jo? Ne, já jsem ocas, hej. Tak zde stojíte, to znamená, že stojíme jakoby zde. Vy zde stojíte, to je jenom jako legenda, víš jako, aha. Takže zde stojíme. Zde stojíme, jasně, takže my se asi musíme dát do toho lesa, no, nějak. To je jedno. Opekání buřtu, opekání u splavu. Piknik po možnost po celém areálu. Super. Co to je, Jondo? No to je ta želva, tak mluví. Ty byš věřko. Zde stojíme, jasně, takže my se asi musíme dát do toho lesa, no, nějak. To je jedno. Opekání buřtu, opekání u splavu. Piknik po možnost po celém areálu. Tak super. Co to je, Jondo? No to je ta želva, tak mluví. Ty byš věřko. Jsme si teď tady koníčka hladili a už se nám otočil tady. No. Pojď. Máme dobrůdku. Máme trávičku pro tebe. Trávička. Tak pojď dolů teďka, tady máš poníčky, pojď. Jo, a co máme rozdíle dělat? Nic. Akorát bacha, tady je ten elektrický ohradník, jo? Jo, tady je. Je, už jde, dívej. No čau. Počkej, no ty jsi krásnej. Ty jsi krásnej.
Vidíš, jako nic. Mhm. Ježiš, no to má ospalek jenom. To má to, jak Vendulka slepené jenom ospalku, víš? Ještě se chci pohladit. Je to doma za zuby. Ty jsi nikdy moc nehladil koně, že? Hej, nikdy. No, ale tak krásná. Velkým on ti nemůže udělat nic, když je zavřený, jakoby to. Ne? A kde oni mají nejradši jako hlazení? Nevím. A tady tak? To je krásné, podrž. Ten je krásný tady ten, ale úplně, no. Já mu dělám fotku aj. Jo, aj tady můžete dát, tady. Tady ona přijde. Tady to prostřed, no. Počkej, musíš počkat, Jonášku, a tě uvidí. Už jde. No. Pojď tady. Dívej, jak se tam parou to. To je dobré. Počkej, už jde, už jde. Už jde, dívej, vidíš to? Asi to vezme. No. Už to spadlo. Ahoj, to dělá. Jo. Pravičku na to. Dívej, jak se to farbou, to je dobré. Tohle tam nedávej pusu, jo? No. Dívej, to je fajn. Koukej, jak tady papají. Co? To je sranda, že? Jo, to žerou, ne? Jo, žerou. No tak mu to dej. Tady to nepíchá. Ne, já to nechci brát dávat. No pojď. Tak jim tam hoď, tak jim tam hoď. Hoď jim to tam, nebo oni se to přetrhnou o to. A že to nepíchá? Jim to nevadí tak asi, no. Mají, oni mají plechové huby, víš? Plechové huby? No. Tady ta se to spapala. Mhm. Taková krásná krajinka tady. Dobrá, že jo? No. Však si na to sedni, no? Držíš se? No, možná, že i řídí, ne? Ten, ne, to asi je jako to nevím, jestli to funkčí. Těžko říct. Se nezkoušíme. Tady se to zvedlo. Tohle je na teplá voda. A už to jelo. Jo, už to jelo. Hustá. Já jdu jenom s Jondou čurat a to normálně není možné. Já se podívám do trávy jenom prostě a hej, prostě jeden čtyřlístek, raz, dva, to je pětilístek. No. A dívej, čtyřlístek, jo, další. No, tak to je masakra. Hej, ale to není možné, já jsem v životě nenašla ani čtyřlístek a loni jsem jich našla 26. Hej, ale já se jenom podívám do té trávy, já jsem musím dávala kaloty, že čurat, no. A prostě jsem našla najednou pětilístek. Jonášku, nekulej to tam. Joni, nekulej to tam. A teď se podívám já a najdu prd. Jí bude asi více. Je to 4 lístek? Ne, 3 lístek. Mám další. Fakt? Jo. Hej, to se není možné. To se není možné. Ale tak tady je ráj 4 lístků. A jak je to možné jako, ale... Nevím, vyjde se další, hej. Chápeš, já se prostě jenom podívám. No tak oni to vyroste, když se podíváš na to jenom. Hej, ale já se jenom podívám. Tež máš 4 lístek. Tež máš 4 lístek. Hej, tak to je normálně. A tady je asi hodně, no. Hej, tak to je hodně. Další, a taky pěkný, dívej se.
No tak já se poseru, dětská, budu mít štěstí, normálně víc jak rozumu. Mami, a ten je taky 4 lístek? To taky? Ne, to je 3 lístek. To je 3 lístek. Nespadni tam. Další. No, tak tady je, to je masakr teda. Tak to je masakr. Já mám tady 4 lístek, co jsem našel. Ne, 3 lístek. 4 lístek máš v levé ruce, no. Další mám. No, tak tady je hodně asi, no. Já mám další. Jestli chcete najít někdo 4 lístky, tak jeďte k vodníkovi Slámovi, tady je hodně. Já mám opravdu 2. No, no. Tak jdeme se pohádat tady dále. Do svojich přátelů? Co? Jo, Našek si natačí vlog na hodinky. Že? Tady, co je tady toto? Jaký strom? To bude jabloň. Nebo hruška? Ne, je to bude jabko klasické nějaké. Ty jo, a dívej se, kolik má blíček. Průsvitné letní. Dívej se, kolik má blíček. No, hodně, no, ty jo. Koukáme. Tady je jabloň. No tak my tak jdeme, tak s Bohem. Vidím tu hovno. Chceš šlapnout někdo do hovna? Já už ne, já už bych nemohla šlapnout do hovna, to bych měla štěstí až moc těma 4 lístky. To jo, no. Ale já vám ukážu moji sbírku. Tady mám sbírku motýlů, pozvu vás na svoji sbírku motýlů. No. Sbírka 4 lístků. Krásné. Teď nemám iPhone, ale 4-listkovník. No, tady dívej, to je nějaká taková zahrádka. To budou nějaké bylinky asi, ne? No, no. A hlídá, hlídá to tam nějaká vodníčice. Co? To jsou fakt bylinky, to je bylinková zahrada, tyjo. Tak to mají husté teda. Mají husté, no. Ty kytky? Ne. Co? Ne, nechodí tam to. Ne. A můžu jíst? Máme fakt zahrádku tady, no. To nemůžeš jíst, Jonášku. Ale můžeš tady tohle jíst? Nemůže, Evi. Nemůže. Co? Jo, ježiš, ale nejest to. Nejest to, Jonášku. Dívej, tady se dívej, tu je máta. Počurat být od pejska, počurat, no. Tady to nejest. Tu je máta, tady co je toto? To máš vlastně bylinkovou zahrádku, no to je tymián, ne? Takový bílý úplně? To je tymián, určitě. Fakt? To není tymián, ne? Ukaž. Ne, asi ne, to není tymián. Ne, tymián je vlastně, rozmarín jsem se spletla. Ale ani rozmarín to není. Ale to bude tymián. Tymián je toto, ale já jsem se spletla. Tu mají matu, tu mají medvědí česnek, že? Dívej, česnek, Evi, medvědí. Medvědí česnek. Tam je, dívej se, tam mají velkou rebarboru. Tady to hlídá Mařenka. No. Tady je nějaká Mařenka. Tady mají tymián, tady je tymián. Já nevím, tu je. Zákaz tu není. Tu je tymián a... Já se hrozně bojím. Čeho? Kde mají rozmarín? A bazálku. Asi rajčata. Krásné to tady je, no, tyjo. Tam mají cibuli nebo česnek, co to je? Česnek nebo cibule? To bude cibule, ne? Já mám milou novou a mám to má jeho dobu. To má lidovou, mám Jony. Do města na zmrzku, že?